Takže Lohkov Slivenec, pátek 19.12. Dáme si kolečko na trati tady. Starodávný. Op. To trochu to klouže, je to teda mokrý jako prase. Ale jde to. Není to tak hrozný. Op. Talária Komodo, proto neslyšíte motor, ale jenom mě jak funím, protože už tady mám nějaký kolečko za sebou. A jedu bez přední brzdy, která odešla, takže taky nemůžu dát nějakou velkou pilu, tak se občas ta přední brzda hodí. Dobrý skoček. Tady nahoru se jezdí. Hop. Zpátky na ten tobogánek. Až pěkně nahoru. Super. Tady drážka. Dobře najet, jinak než prdeli. Tady je taková skočka. Hop. A cíl, vole. Pič, dobrý čas. Tak se člověk unaví. Jak je to slyšet? Ještě neprdí motor. Dobrý. Hustý. Musím se vydechat, ty vole. Teď jsem si dal asi 3-4 kolečka, no to fakt unavuje. Takže dávám závěrečný a porovnám to tam s tím předtím. 3, 2, 1, ty vole, teď! Ty vole, lítám. Jo, pojď, vole. Tady to vždycky natáhnu. Hop. Trefit drážku, jak jsem v piči, já to jsem v piči. Ručkuju jako idiot. Ty vole. Já nemůžu motor vyjíždět, musíme brzdit. Tady jo. Dobře, drážka. Dobře, vole, pojď. Flap, hop. A dávej. Hop. Ty čo? Tam jsem to aj zajel. Tak spočítáme čas. Pičo. Vypínám.